Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Darkest Dungeon. Dáme to tady zase do pořádku. Něco upgradeneme, něco vylepšíme. Tady jsem koukal v sanatoriu, to chce lékařské zařízení, což bylo fajn teda předtím, než jsem tam poslal taktika. Ale budíš, opatství, můžeme něco v opatství. Opatství, to máme v oboje tak nějak jako upgrade na ty první úrovně, ono by to chtělo asi na druhou, ale to chce hodně těch byst. A to snižuje tu cenu. No, podívám se, ještě potřebuji se podívat na cech tady. Tady je to hodně drahý už. Co to je, co to dělá? Umožňuje vylepšit na druhou úroveň. To jsem nevylepšoval, že vlastně nic na druhou úroveň. Kovář, lekovář. Výroba zbrojí umožňuje vylepšovat zbroj hrdiny na vyšší úroveň, umožňuje vylepšit na druhou úroveň. Ale to si můžeme dovolit úplně nádherně. Tak to tam dáme. A vzhledem k tomu, že dneska se vypravíme určitě se Senjinem, tak se podíváme. Můžeme mu upravit teda tu zbroj. To těch peněz nemáme tolik, ale pokusíme se. Takže takhle. A ještě jednomu. Senjine, ty jsi na dvojku, že jo? Ty se hodíš na dvojku. Bych vybral Norta, chci poslat taky. Jo, ale ten se hodí taky na dvojku, na jedničku. Tak Nort půjde taky. Čekej Norta. Poškození 5 až 10. 5 až 10, se ti to zvedne, 6 až 12. To je slušný, 4, 3 kryt, rychlost 3, 3. A jak je to u toho cechu, tam se zvedají dovednosti, že jo? Tam je to trošku levnější, ta úprava těch dovedností. No rozhodně člověk musí asi upravovat ty dovednosti, které se využívají nejvíc. Ale tak vezmeme Norta, Nort bude určitě, tak ho upravíme trošku, máme ho do parády. Útok. A dovednost ještě. Tak, tohle z toho rozdrcení tomu zvedneme. Tak. Dobře. A musíme ale prvé taky vidět, koho vůbec pošleme. Godrika určitě. A někoho na třetí pozici. Nadešel náš na třetí pozici Plamínka asi. Nebo Laru? Vezmeme Laru. Plamínek byl, vezmeme Laru. Lara může aspoň léčit sněť a krvácení. A všem, že jo? Nejenom sobě. Myslím, že jo. Dobře. Teď jsem se ještě chtěl podívat tady, protože tady mám spousta předmětů, tak to musíme nějak rozdat. 20% šance na přesouvací dovednost. Tohle to určitě je odolnost vůči krvácení. Komu dáme odolnost vůči krvácení? Některý mám vůbec rozhozený ty předměty. Ty máš minus 20% šance na překvapení družiny, což se hodí. Senjine, ty máš něco sebou, ty máš odolnost vůči ochromení a Norte, ty máš 4 únik, minus 10% odolnost vůči ochromení. Počkej, takže to ti ubírá. Ne, neubírá. To ti ubírá 75 přesun. 65 přesun. A co tam je? Ochromení přesunutí. To nejsou takové úplně závažné věci. Možná. Uvidíme. Co ti můžeme dát? Pouze zrůda.
20 šance na ochromovací dovednost. Proč ne? Senžinovi, počkej, kdo s náma jde ještě? Lara s náma půjde teda a Godric s náma půjde. Godric má teda tohle z toho, což je dobrý, to ještě dáme někomu jinému. Taktik má, Lara má, Darlonovna má, Rupík něco má, ty taky máš, strážce, tobě jsem dal teda předmětů už dost. Dobře, tak to dáme dáme to Nortovi, ne, Nortovi jsem dal to, tak to dáme Senžinovi. Tak, co pak máme dál? 20, co dělá vůbec ta rychlost? Zbroj a únik je taky zbroj. Osobnostní rys. Doplněk. Ale to ti asi zabavím, aby si ti zvedl únik a nedostával si takový ťapky. Ťapky, ťavky. To ti teda dát nemůžu. A rychlost... To taky ne. Ale střelkyně zkuší, to asi prodáme. Shift. Prodáme doplňky. Jasně. Dá si šance na přesovací dovednost. To je docela fajn. A versus lidská. Já se ještě potřebuji podívat teda, kam půjdeme, kdo má nějaký fobie z ničeho. Zoofobie, to je jedno. Nord, anémie, šoky. Dobrodruh z pahorkatiny, tak bychom mohli jít na pahorkatinu. Příživník z pahorkatiny, hele, tak pahorkatina by to mohla být, kdyby tam, když tam teda, a dobrodruh z trosek. Takže trosky, pahorkatina a nebo králičí hory, asi evidentně. Dobře. Tak a možná ještě někomu něco vylepšíme. Laře asi, to má tu morovou. Co ti to přidá? Základní přesnost, mod poškození, to je furt stejný, 4 body za 3 kola, to je furt stejný, sněď, to je furt stejný. Sněď základní 110%, to akorát v podstatě přidá jenom ten pitomej, tu pitomou přesnost. Co tohle z toho? Krvácení, jeden bod, 5 kryt, přesnost. Koupíme ti díku. Norta, Godrika bychom mohli vytrénovat, ne? Tomu to zvedne z 4,7 na 5,8, což není zase tak úžasný. Tak možná mu vezmeme, možná mu dáme zbroj, on stejně používáme toho psa hodně. Tak. Jdem na to. Hele, co jsem říkal? Trosky, pahorkatina. Vezmeme pahorkatinu evidentně. To je tady docela dobrý. Hoši, vyprázdněte to tady. Na řadu jde Nord, ten potřebuje vylevlovat. Godric, ten potřebuje vylevlovat. Senjin. Alara, tak. Když to prej otevřu klíčem ty bedničky, tak dostanu lepší odměny, tak to vyzkoušíme. Počkej, já jsem to... dobře, tak už jsem myslel, že jsem to koupila, nikde se to neobjevilo. Tak a... 8 pochodní, řekněme... Zkusíme to takhle, uvidíme. Uvidíme, vyzkoušíme, jak to půjde. A... Snad to přežijeme. Není to úplně blbá parta. Je to už taková vylevlovaná parta. Vylepšená parta. Tak by mohli... Hoši s Larou to zvládnout. Tak. Já jsem se akorát nepodíval. Jo, 100 bitev vybojovat. No, to je docela... Vyboj 100% bitev v místnostech. No, tak musíme jít doleva a pak doprava. Tady je nějaký bitva s rekvizitou. To se mi teda moc nechce.
s těma rekvizitama. Minule jsem tam narazil na nějakého šíleného... No, tak si to vem, Laro. Já vím, máš ráda, tady by nás měla čekat bitva hnedka s těmahle parchantama a já jsem si měl vzít ten prsten, kde máme poškození na tu sakryš. Ty máš, počkej, Godric má to označení, že jo? Tak to uděláme takhle, označíme ho. A Godric Nord a Nord to pak... Ale zkusíme přetáhnout tohodle parchanta sem dopředu, protože on pak nebude moc úplně střílet. A on je odolnej. Lara, dej jim tam granátek. Sněď. A už jdou na nás. Sakra. Za pět oba dva, no to je hnus. Ale jsou odolný, aspoň. Kubercová palba. Já, to je zase... Ne, všechny zase. A únik, únik jedna jedna, no to bylo krásný, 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 a krvácení, Sengjin, hlavně Sengjin, že jsem ti dával ten amulet proti krvácení, ty. Počkej, kdo to má teda ten? Počkej, tady měl někdo bonus za to označení, nebo kdo to měl? Takže to nebyl Nord? Někdo měl bonus za označení. Za 18 kritický. Utrpí více poškození při některých útocích hrdiny, no. Za 7. Ty krá. Masakr. A sakra, on nemůže. Vyléčíme ti krvácení, Sengjine. Za tohle parchanta. Já jsem možná měl zabít tohle, ale to bych asi nezabil. On by zemřel teďka. 3-3, ten je drsnej, ten je ještě horší než... Za 6, dobrý, fuj. No, zase nám teda udělali docela paseku ve tom zdraví. A 2000 zlaťáků, 2500, 2600 zlaťáků, hele, to je docela slušný. V pytli je kořist a je tam klíč, no, tak teď si ho koupím. Poprvé jsem si koupil klíč a já ho najdu v batělu. To bych se z toho normálně... A za další safír. Hele, tak tohle to bude finančně docela úspěšná výprava. No co to je tohle? To překvapení. Jsme překvapení. 8 zdraví, 13 zdraví. Tak je picní, Sengjine. Cože, za 6 jenom. Tohle picni, tohle potřebujem picnout. Dej jim tam granátek, ať si užijou sněď. Výborně. A ty utuč na tohodle. Krvácení, výborně, tohle to killnulo, skvěle. Ještě bodí, ne, už ne, sakra. Dostane stres z toho. Ne, dopředu. Sakryš, budu se přesouvat. Za jedna, v klidu. On se množí vlastně, sakra. My musíme, ježiš, jak se vlastně na tyhle ty parchanty chodí. Musíme zabít. Ale musím zabít hlavně. Tohle. To je asi jedno, co? No vlastně můžu jenom tohle, za 12, super. A taky o kuchni. To je obklíčení, jak se patří. To je pravda, Norte. To je obklíčení, jak se patří. Tak, ale přesuňte se. Přesuňte se zase zpátky, hoši, jo. Volitelné. Přitáhni sem předmět, který chceš použít na tento objekt. Tento předmět neměl žádný účinek. Já jsem použil... Klíč, úplně zbytečně. Klíče jsou asi jenom na truhli, co? To tak bývá. dobře no. Tak jo, co je tohle? Tajemná pavoučí síť. Není to nic zajímavého, naštěstí. Ten z toho má depku. Co blbnete? To nic není.
Ježíš, tohle tady je. Použijem lopatu. Jo, on by se tam vlastně objevil ten předmět, kdyby ho mohl použít z toho inventáře, ne? Asi jako teďka ta lopata. Ne, potřebujeme pochodeň, aby nás nepřekvapili. Dobře, tak, co se tady nachází? Tady se nic nenachází, no tak počkej, tak to projdem. Nic tady není. Můžeme zpátky. Tady bude bitva v téhle místnosti. Jdem. Hlad, jasně, nažerte se. Proč mi padají framey takhle, ty bláho, co ta hra blbne? Z ničeho nic, 60 fps to padne na 30. To už jsem vzal. Zvláštní. Zvláštní. Tak, dáme si další pochodeň? Asi jo, proč ne? Co je tohle? Proč ne, mršina? Ale maso, dobrý hoši. Teda když vám to nevadí, že to budete jíst, tak proč ne? Pytle je kořist. A dva jídla, hele. Máme co žrát, skvěle. Tady bude bitva, ne? No jasně, bitva. Jedna bitva, druhá bitva ještě bude, jak bude. Až vejdeme do té místnosti. Tak. Zap toho prchanta. Nezabil ho, sakryš. Zase mi padají ty framey. Destroy them all! Výborně. Ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl pochodeň. Ne, já mám plus stres za světlo. Do prkínka, ne zrovna na tyhle parchanty. Do háje. Šup. To nemá efekt žádnej. No zvedlo se to, bylo to 60. To... Má možná menší efekt ta pochodeň, když to používám ve svém kole, že jo. Asi jo. 19. Houbováš. Ale na ty poslední musíme zaútočit. Tu houbu svinskou. Sněď na vás. Dobrý kombo tohle. Norte, braňce, aspoň že tak. Picnil za 5. Braňce, Norte, výborně, unik. Tyhle ty parchanti ještě do nás jdou zase. Ne, on ho zase přitáhne. Odolnost, výborně. Výborně. 3 až 5, tohle můžeš zabít. A to zabije sněď a krvácení. 4. A jedna, to je zabije, protože má jenom 5. Jo, počkej, já stejně můžu jenom na tyhle sty. Takže tak. Odolnost vůči krvácení, to není dobrý. To doráž, to 6, suprově. Toho to zabilo, parádně. Tohle krvácení, bomba, to by mělo zabít sněď. Takže jdeme jenom na tohle. Únik, za 4, ach jo. Vrať mu to, za 9, nice. Rozdrcení, supravě a tak ho dorazíme teda. Počkej, dá se sám hrdina, tak se vyléčíme. Proč ne, že ho zabije tohle z toho. Tak. Parádní akce. Hele, a zase střelky neskuší. Výprava dokončena, ale my ještě budeme pokračovat. Protože jsme tady ještě neskončili. Sinjinovi, ty se napapej, trošku aspoň. Tady nás čekají ještě nějaké místnosti. Si to ještě projdeme, protože tam můžeme najít pár zajímavých věcí, že jo. Ale nažerte se, tak. No tohle to bude, a nemáme lopatu, sakra, no tak ručně. Snad nebude krvácení, ne, to je depka. Ale tady je nějaká ta. Léčivé byliny, to je jenom před chorobami. Bojové postihy to odstraní, dobře.
Hele, počkej, musíme použít pochodeň. Tady co? Tady nic, tak jdem dál. Mršina, tam bude asi jídlo. Ne, past, hrozí riziko nemocí. Prokletí. On má nějakou nemoc, počkej, dá se na to, nedá se na to použít, ale on dostal nemoc, sakryš. To nás bude stát peníze navíc. Při léčbě. Past! Kotriku! Ah, 15. Odolnost ale, pavouci. Sakryš. Wow, oni jsou nějaký mrštní pavoučci. Ale Sengen si s nima poradí. Stejně jako Nord. Výborně. Paráda vítězství. Success. Ještě jednu pochodin použijeme. Tak. Co tam nás čeká? Snad nic, ale... Ne, tohle, ach jo, byl vystresovaný zase. Ty budeme muset poslat na odstresování tuhle trojku. Poslední pochodeň. Mělký hrob. Sněď. Aspoň, že tak. Hlad. Nažerte se. Poslední místnost. A to je všechno. Výprava dokončena. Výprava úspěšně dokončena. Z toho by mohlo být docela dost prašulí, si myslím. Protože jsme našli safíry nějaký. Wow, 8210. Sice jenom dva dokumenty teda, plus teda ještě tři orby. Ale co je tohle? Pouze darebačka. Aha, 30 šance na krvácivou dovednost. To není špatný, ale to pouze pro darebačku. A tu nemáme. Takže jak to vypadá? Nord vylevloval, Sengen vylevloval. Lara se blíží třetí. A Godric je taky dvojka. Super. Lara dostala démonománie. Věří ve svou posedlost démony. Ty jsi ještě dal ti větší blázen. Fotománie. Minus 20% k navyšování stresu, pokud je pochodeň nad 75%. To není špatný. A ty máš, Norte, co? Tanatofobie. Plus 20% k navyšování stresu, pokud je zdravý pod 50%. No takže musíš být furt zdravý. Co jsi to chytil, pro boha? Příživník ze zátoky. Plus 10% šance na průzkum zátoka. To je slušný. Ale jako nebyl to zase takový úplně marný, taková marná výprava, takže máme jich dost na druhý úrovni. Díky tomu teda budeme moci, ale posuneme to takhle ty naše dvojky tady, ať jsou dvojky u sebe a jedničky necháme tady. Z jedniček pak možná třeba ještě něco postavíme. Werwolfa tady máme, Rupika, Brius, Jirka, strážce, doktor Z, můj strážce, tak z toho něco můžeme postavit a poslat nějakou jednodušší výpravu, ať se taky zocelej, a když tak, ať prohřídnou řady. Co se stalo, když jsme byli pryč, Sengen level 2, to víme, sanatorium, tak mašin podstupuje účinnou léčbu nemocí, vylečení nemocí, trápení, zrucující nemoc, super. A to je tak všechno, takže příště budeme muset poslat Norta do nemocnice, Sengena, Laru a Godrika na odstresování a pak dáme dohromady novou výpravu a mohli bychom mít na nějaký novej, máme dost peněz, tak budeme vlastně něco upgradeovat, a mohli bychom mít na nějakou takovou tu delší výpravu s tábořením, možná uvidíme. Tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Darkest Dungeon a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau!